Je to zaplý, pojď pozdravit. Víte, kdo to je? To je můj master of sound. Já jsem myslel, že se ptáš mě. Ne, tak ty víš, doufám, co to je za fešáka, vole. Zdravím. Čau. U prvního vlogu. Já vás dneska, yes, dneska máme zkoušku a večer točíme klip, tak jsem si říkal, že jestli už není na čase přestat prokrastinovat to, že chci ukázat trošku nějakou stránku mýho života, takže začínáme právě dneska tímhletím vlogem 001, asi v první, vole, kdo to vidí. Tak to je mi ctí. Yes. Já jsem úplně překvapený. Já ti jdu smotnout a ty mě nachystej kabely, no. Jo? Let's go. Vlastně kabely se chystají na druhé straně. Jo, vole, a trávu taky nevidím. Nazdar. Tady přijde. Ahoj. To už poklidím. Připravím stage. Jo, je jenom židle na stranu. Ty vole. Tady byla Lianka. Jo. Chceme udělat klubovou atmosféru za denního dne. Teda za denního světla. Za denního dne. Za denního dne. A kámo, fakt bych chtěl začínat tím na pořád. Já jsem si nad tím přemýšlel. Aha. Já jsem to taky zvyklý, no. Už to ani jako nepřijde. Já to mám prostě rád, ten track. A já se na něm hlavně dobře rozrepuju. To je hlavní účel toho, proč to je první track. Yes. Protože mě jak protáhne hlasivky na vejškách, tak na začátku je hrozně dobrá artikulace pro mě. Jasný. Já zatím lidem ještě řeknu, nebo divákům řeknu, co se dneska bude dít. Řekni. Chce to rozsvítit normální světlo? Ne, takhle je to úplně ideální. Takže krok jedna, fresh cut. Ten je ready, protože večer je klip. Teďka jdeme zkoušet, protože máme za, ty vole, za dva týdny, kámo. Neříkejte, já jsem z toho už za dva týdny máme koncert, takže zkoušíme každý týden, takže jdem se teďka rozrepovat, sjet si celou show. Potom jedu k sobě do studijka, kde si píšu tracky, tam vám to ukážu poprvé. Mám to vlastně asi 3/4 roku, ale víc teďka bydlím tady. A večer točíme velký klip s Jakubem Štelcrem po roce, tam si řekneme pak víc a zítra pokračujeme. To nevím, jestli bude rozdělený do dvou videí nebo tak, ale jdem prostě na to. Takže zapni mi tam ty repy. Já se o to snažím. Jo, okay, tak chill. My si můžeme provodit kabely. Kabely? Asi jo, stačí, že se provodíme kabely. Kabela až můžeme. Dík. Taky dík. Nice. Tam červený jsem přesně chtěl. Fuck off drogy taky víc, když jsem s tebou je mi líp. Já bez tebe se ztrácím, všechno je tak deep. Jsem slabý, ale za nás zase klidně půjdu být. Než tě znovu vidět, kolej. Yeah. Pojď ke mně blíž a něco uvidíš. Chytně za mý ruce spolu vyletíme výš. Já ve tvých očích vidím hvězdy měsíce. Nice. Good job. Ty vole, nebylo to tak hrozně. Nebylo to vůbec špatný. Já jsem se bál, že to bude hodně horší. Ještě jednou dáme radši. Jak chceš, mně to přišlo good, tak jedem dál klidně. Jedem dál. Tak odzkoušeno, přesouváme se ke mně do studijka. Zrovna když jsem dojel session, tak jsem si uvědomil, že jsem od rána nic nejet, kromě snídaně. A máme 3/4 na 4, takže rychle jedu k sobě, poberu věci na klip a jdu se najíst domů. Bože, já se těším. Konec změna plánu, protože chcípám hlady, prostě jsem to nedal. Takže do studijka se vrátíme potom. A tady je paní Ertová, what's up? Tady to je bodín. Tady budu natáčet ten bordel. Tady je zvěrstvo. Tady je gauč, kde nově spím, protože Déňa od 9. měsíce, co pak dělá? Déňa od 9. měsíce začala trošku chrápat a nedá se tam s ní spát a teďka Ert se potřebuje vyspat, takže takže chrápu teďka nově tady, no. A je sluší to pěkný. Ready večer na klip? Vypadá. To chceš, maso nebo? Oboje. Dobrý? Je to správně? Takhle, řešíme, že vyhazujeme nějaký věci, protože potřebujeme místo pro malou a já říkám, že mi šátky prostě slušejí, vole, loko z tého bloku je tady. A Deňa tvrdí, že ne, takže je dáme všechny dopryč. Já ti říkám, že loko je dobrý prostě, ale nikdy nevíš, kdy se ti šátek bude hodit. Takže co, zůstává černý? Černý, ale tady ty husy už ne. OK. Good deal. Jen abyste viděli tady ty husy. No jo, ale počkej, tady ten je z toho, ty vole, ten je z Ameriky. No, ten... ale to neznamená, že je hezký.
Jinej neměli. Welcome to my království. Tady se vaří všechny ty bangry. Rozsvítíme si na to. Tady je můj druhý domov. Dřív tady se mnou byl Albi, ale vrazil mi kudlu do zad a jsem tady sám. Tady se to vaří, jo, tady to vidíte. No, musím si poflexit samozřejmě. Dvakrát platina, díky by the way, zajímavý fajn. Sedmkrát platina, let's go. A album Therapy, dvakrát platina. Takže na nový album na konci roku doufám bude aspoň jedna a příští rok třeba druhá. Tady je můj oblíbený obraz. Yes. A tady se to všechno kuchtí od nového roku, vlastně všechny tracky vznikají tady. Tady ještě balkónek, ale to teďka nebudu ukazovat, protože tam nebude nic vidět. A let's go, yes, pro tohle jdeme. Tady to je to, pro co si jdeme. Potřebujeme gramofonovou desku pro jeden speciální záběr do klipu. A pokud tady mám i nějaký desky, yes, máme tady extensiona a máme tady Lil Peepa, moje oblíbená srdcovka. Pouštěl jsem si to i z toho, ale nezní to dobře, protože to vůbec nebasuje, že jo, je to nějaká věc Alzy. Ale potřebujeme to prostě, je to stylovka, takže jdem to pobrat a pobereme to a tímhle se budu loučit, protože by to bylo hrozně dlouhý videjko a samostatný klip, ve kterém by the way budu i lítat opět, na to se strašně těším, na co se netěším je, že přijdu zase o mikinu, protože prostě nejde to dělat jenom speciálníma efektama, musím tam lítat i já. Tak jo, tohle bude v dalším videjku, který začnu točit teďka na místě. Máme 7 večer a my se uvidíme příště a ukážeme si, jak se točil klip Motýly. Vyjde to asi se spožděním, abych... Co znašla? Příště si prostě ukážeme, jak vznikal klip. Bude to s malým spožděním, protože vyjde, až se narodí moje malá dcerka, kterou čekáme. Bude to za měsíc a nechci propalovat, o čem ten klip bude, pokud to tam bude vidět. Takže jo, vidíme se příště. Čus!